Čau, dneska si rozebereme trailer na nejnovějšího Spidermana s podtitulem Homecoming. A vlastně poprvé jste ho mohli vidět v Kapitánově Americe občanská válka. Já si myslím, že to byla nejlepší část celého toho filmu, protože konečně se představil Spider-Man, který je na střední, je mu asi kolem 17 let, i ten mladý herec, který se jmenuje Tom Holland, tak je mu kolem 17 let. A je prostě najednou úžasný vidět, že kolem normálních superhrdinů, kterým je prostě kolem 30, se tam najednou objeví takovýhle nový kluk, který se z něj dělá srandu, sebere Kapitánovi Amerikovi štít a prostě moc to neřeší. A vlastně si myslím, že celý ten film, na který jsme právě viděli trailer, tak asi se nebude brát zrovna nějak dvakrát vážně. A je super, že tam bude i Iron Man, který tomu dodá to patřičný charisma, který ty Marvel filmy podle mě má. A já bych ještě asi chtěl říct, že jak jsem mluvil o tom Kapitánovi Americe, tak někde jsem se doslech, že by to tím vlastně mělo začínat. Tím, kde to končilo v tom Kapitánovi, ale tím by mělo začínat. Třeba bude jenom video na YouTube nebo něco. Jakože, těžko říct. Nemyslím si, že by tam fakt vzali tu sekvenci a bylo by to o tom, jak jde domů a co bylo hned potom. Ale jako já jsem to taky slyšel, ale nedokážu si to moc představit právě. Takže těžko říct. Uvidíme, ale jak jsi říkal o tom herci, tak je to nadějný určitě. A s tou atmosférou tak určitě to bude odlehčený. Nebudou tam nějak tlačit na pilu. A myslím si, že v tomhle to bude možná podobat původnímu Spider-Manovi, kterýho já zbožňuju. Myslíš s Tobey Maguirem? Ty taky, že jo? No určitě, akorát si myslím, že tam nevypadalo zrovna jako středoškolák, i když ten film je úžasný, ta jednička i dvojka, trojka už ne. Tak si myslím, že prostě tady se mi líbí ta změna prostě, že už to nepůsobí tak dospělé, spíš, že to bude taková zábavná komedie s akčními prvky. Jo, to já bych říct, že tady je to takový uvěřitelnější mnohem. Spíš jsem strašně zvědavý, jestli tady zvládnou kombinovat tu komediální a dramatickou linku na nějaký dobrý úrovni. Protože v tom prvním a druhém díle toho Spider-Mana s Tobeyem Maguirem, tak tam to bylo pro mě úplně úžasný. To jako, když se na to podívám teďka po té době, tak pořád to má pro mě ten samý, jakoby, mám z toho ten samý pocit. Ale tak já si myslím, že už to dokázali udělat s Iron Manem, že dokázali zkombinovat tu komediální stránku něčím takovým. A i když to pořád patří pod Sony, tak já si myslím, že Marvel si to dokázal ohlídat, aby prostě, když tam propůjčil tu postavu, aby ten scénář byl dobrý. A co se mi taky hodně líbí, že konečně vidíme nějakýho novýho záporáka, tentokrát Supa, Vultura, kterýho hraje Michael Keaton, a já si myslím, že to je skvělá volba, že najednou tam dali úplně něco jiného, co jsme zatím vůbec neviděli. Tu již to může být zajímavý po téhle stránce. Jo, oni se vlastně nechali inspirovat zase některýma komiksama, kde máte jakoby jinýho záporáka, což je samozřejmě dobře, protože kdyby z toho dělal nějaký remake, tak by to fakt nebylo dobrý. Jako kdybychom třeba viděli znovu Doktora Octopusa nebo Goblina. Jako oba dva byly dobrý, jo. Jako. Ale já bych je nechtěl vidět takový v nový verzi. Ne, no, prostě patří to do těch starších filmů a má to tam prostě zůstat, jo. Což můžeme odbočit s tím, že se chystá nový Venom, který ho bude hrát Tom Hardy, no, ale to je zase něco jiného. No, což já se teda strašně těším. Sice jsme už Venoma viděli, ale ta první verze ve Spider-Manu 3 se mi nezdála jako ničím zajímavá. Myslím si, že Tom Hardy tomu může vnést tu správnou atmosféru a má to být styl Daredevila, že Deadpoola, že vlastně to bude takový antagonista, že bude si ze všeho dělat srandu a má tam být ještě nějaká větší bestie, než je právě Venom. Ale já se na to těším, protože jak Šimon říkal, tak ta postava sice v té trojici toho původního Spidermana nebyla nějak extra zajímavá, ale sama o sobě mě zajímavá přijde hodně. Že si myslím, že by to mohlo být úžasný. A hlavně, když to bude hrát Tom Hardy, tak si myslím, že to může stát fakt za to. Ale to jsme odbočili, jenom taková vsuvka. A zpátky teďka k tomu traileru. A já bych se zaměřil teďka na nějaký ty scény. Tak určitě bych asi zmínil tu scénu s tou lodí, kde se vlastně provaří skoro celá jedna scéna, což nás se Šimonem docela naštvalo. A Šimon prý ještě viděl nějaký trailer, kde se to provařilo ještě víc. Já mám pocit, že tohle je buď druhý nebo třetí trailer, spíš druhý. Tu ten se uvádí v kinech, třeba v Sanstaru. A já jsem pak viděl nějaký nejnovější a ten fakt ukazuje celý ty dějový zákruty vlastně od začátku do konce a to mě strašně naštvalo. Jako, samozřejmě neukázalo to úplně všechno, ale prostě máte hodně ucelenou představu a tu ten trailer to ukazuje tak na půlku, protože zrovna ta scéna z lodí, když je prostě zajímavá a vypadá prostě trikově dobře, tak toho prozrazuje opravdu hodně a docela mě to naštvalo už jenom završení s Iron Manem a to, že mu vlastně sebere oblek, což pak vidíme ho v těch scénách, kde oblek nemá, tak je vysvětlený proč, jo. Že se prostě odehrává až po té scéně, která bude v první třetině filmu. Je to naprosto jasně zřetelné.
Jako já nevím, je tam těch scén víc, už jenom ta scéna s tím letadlem, to těžko říct, jestli je nějaký fakt závěr filmu, takovýhle komorní, anebo jestli je to taky jenom něco ke konci. Fakt těch akční scén je tam tolik, že bych řekl, že nám asi ukázali valnou většinu z toho, co tam bude. Nejspíš jo. A když už o nich mluvíme, tak já bych řekl nějakou podobnost třeba s tím prvním dílem Spidermana původního. Mm-hmm. Tak to je třeba v nějakých těch industriálních halách, tam berou s tím Vulturem. Tak jo, to mi strašně připomíná vlastně konec té jedničky Spidermana. Kdy se prolazí Green Goblina. Přesně tak. Mně se třeba ještě líbí ty vychytávky toho jeho nového obleku, který nevím, jestli bude mít fakt jenom na začátku nebo i ke konci, jak vlastně má takový ty, že dokáže lítat v tom vzduchu, že má takové ty síťky, ty blány tam, to se mi právě líbí, že jsem to taky ještě neviděl. Celkově ten oblek je jinak udělaný než dřív, má takový ty kapsle. Zmodernizovaný. No, jako bylo třeba v tom seriálu komiksovém kresleným, jak jsme se na to koukali, jsme byli jako malí, nevím, taky asi z roku nějak 95 nebo tak nějak, tak právě tam měl oblek stylem, že měl takový ty kapsle s těma pavučinama a tohle si myslím, že je úplně to samý, že vlastně nějak ty pavučiny asi negeneruje v sobě, ale má to v tom nějak v tom obleku. To nemůžu říct, co tam v tom traileru jsem třeba neviděl. Já jsem měl pocit, že to bylo už v té občanské válce, ale možná ne, jakože to je spíš komiksový Spider-Man, než jak to bylo dřív udělaný ve filmech. No, když jsme bavíme o těch komiksech, tak já si jenom řeknu, že tady vlastně nebude vůbec ten jeho origin. Že, jako tím myslím původ, pro ty, kdo neví, co to znamená. Takže se tady nedočkáme toho klasického kousnutí od pavouka. No, je to úplně jedno, stejně každý ví, jak se to stalo. Jakoby ano, jenom jako, že to není něco nadbytečného prostě. Co jako třeba s Batmanem, že to tam nebude prostě znova, jak mu zabili rodiče. Je to podobný styl jako Batman vs. Superman, kdy máme Batmana, už vlastně působí jako ten rytíř nějakých 20 let třeba. No. A prostě neřeší se tam vlastně odkud přišel nebo jak se to stalo, protože to každý ví a tady se sebrali úplně to samý. A ještě můžu říct, že se mi tam líbí ty scény z té střední školy, kdy to fakt působí občas jako nějaká komedie ze střední. Tam má prostě ty kamarády, který si tam pak zkouší ten jeho oblek, je to takový vtipný a co. Prostě byl to odlehčený komiksový film a já jsem strašně moc rád, že konečně Marvel dělá víc takovýhle lehký filmy, jako byly třeba Guardians nebo teď Thor 3, na který jsme taky dělali takovýhle rozbor. A já se na to dost těším. Ne tak jako na Dunkirk, ale těším se na to hodně. Ale už po trénové stránce tak vidím, že prostě tady to vypadá po herecký, po vizuální, po všech stránkách líp. No. Je to úplně jinde, jakoby. Takže za nás takhle. Těšíme se na to a určitě můžete čekat recenzi, protože to je film, na který určitě půjde. To nás určitě nemine v kyně. A to je pro dnešek všechno. Takže se mějte a těšte se na další video. Čau. Čau.